Kompletní přestavba železniční stanice ve Vsetíně si vyžádala dopravní omezení přímo v centru města. Stavbu nádraží za více než 3 miliardy korun tu realizuje Správa železnic. Stavět se začalo už v roce 2021. Už od počátku to samozřejmě způsobilo obyvatelům Vsetína různá omezení. Na motoristy ale práce dosud zásadní vliv neměly. To už ale neplatí. Důvodem je stavba nového parkovacího domu u nádraží, kterou realizuje Správa železnic ve spolupráci s městem. Momentálně je uzavřena z důvodu výstavby parkovacího domu také část nádražní ulice, a to od polikliniky k restaurace na Špici, a objízdná trasa je po Smetanově ulici. Z části silnice se teď stalo staveniště. Tato uzavírka naštěstí neznamená pro většinu řidičů velké zdržení. Týká se hlavně těch, kteří míří buď přímo na nádraží nebo do obchodů a provozoven v nádražní ulici. Doprava ve Smetanově ulici, která je hlavní třídou města, v důsledku objížďky mírně zhoustla. Problémy mohou nastávat v době ranní a odpolední špičky, kdy z autobusového nádraží vyjíždí větší množství autobusů. V té době regulují dopravu policisté. Uzavřeno je také parkoviště na autobusovém nádraží a nedaleký železniční přejezd. V současné době je uzavřen železniční přejezd u Křivačkárny a trasa pro chodce je po Štěpánské ulici. V místě uzavřeného přejezdu u Křivačkárny začne Správa železnic v průběhu února hloubit podchod pod železniční tratí, který přejezd nahradí. Práce začnou s obou stran trati, výstavbou vstupů do podchodu, zároveň už bude vznikat i jeho část pod první kolejí. V dalších etapách stavby se podchod postupně propojí. Jeho budování by mělo být dokončeno nejpozději na začátku příštího roku. Motorová vozidla musí uzavřený přejezd objíždět přes Lapač do doby, než bude postavený nový most přes Rokytenku. Přestavba Vsetínského nádraží pokračuje podle plánu. Správa železnic zrekonstruovala část tratí, zahájila stavbu silničních mostů, technologické budovy a dopravního terminálu. Chystá výměnu kolejiště přímo ve stanici a výstavbu tří nových nástupišť, včetně podchodu, který je propojí. Uzavírka nádražní ulice je plánovaná do konce roku 2024.